sobotu 23. září 2017 se otevřely brány do areálu letecké továrny Aero zaměstnancům v doprovodu rodinných příslušníků a přátel. Počty návštěvníků šly do několika tisíc. Není divu, počasí bylo přátelské a připravený program pro děti i dospělé, včetně špičkových leteckých ukázek, bohatý. Na firemním letišti Aera Vodochody Aerospace stálo připravených několik letadel. První do vzduchu šel dvoumístný cvičný bitevník L-159T2X, sloužící k vývojovým potřebám Aera. Zkušební pilot Miroslav Šicner nasadil akrobatickou laťku hodně vysoko a uznání přítomných bylo zasloužené. Akrobacie se naopak nemuseli bát zaměstnanci, kteří zvedají laťku v efektivitě výroby, vítězové zlepšovatelského programu Kaizen. Ti se mohli vystřídat v letounu AE-270 Ibis, jehož vývoj Aero vedlo. Tam šlo o krásný zážitek z vyhlídkového letu. Bylo to skvělé, všechny domy takové maličké, všechny problémy maličké, bylo to úžasné. Samozřejmě je to skvělý bonus, skvělá odměna. Bezva vyhlídku měl určitě i host programu zaměstnaneckých dnů Marek Hika. Ten se rozhlížel na všechny strany hodně intenzivně. Je to také jeden z nejlepších českých leteckých akrobatů současnosti. Já myslím, že mám k Aeru velmi blízký vztah, že už jako malej kluk jsem sledoval prostě nejkrásnější proudový letoun L-39 a v Aeru pracovalo spousta mých známých, do dneška pracuje a taky pocházím, nebo jsem členem Aeroklubu Sazená a Sazená dlouhá léta na vlastně svou dobu působí jako záložní a testovací letiště s rovnatou plochou pro aerovodochody. Možná si hodně diváků položilo otázku, jaký je rozdíl létat akrobatické figury v proudové L-159 nebo L-39 a v akrobatických speciálech, což jsou sice stroje vrtulové, ale také v poměru ke své malé hmotnosti velmi výkonné a rychlé. Já vítám na soutěžním akrobatickém speciálu, který je rychlý, je dělaný na soutěžní sestavy, které jsou velmi hbitý. L-39 vlastně zase dělá všechny ty věci na velkých poloměrech prostě a si myslím teda daleko větších rychlostech, přece jenom se pohybuje více jak 600 km v hodině, u nás těch 400 km v hodině je spíš na adekvátních a je to takový maximální povolení. Den zaměstnanců Aera měl samozřejmě i svou ceremoniální část. Přítomné pozdravil prezident společnosti Aero Vodochody Aerospace Giuseppe Giordo. Dobrý den, jsem velmi rád, že se mohu poptat s vámi a vašimi rodinami. S dalšími sděleními pomohl personální šéf Aera Tomáš Vlček. Many things have been changed and we are really working to have even a better environment for you to work in Aero with a long-term strategy. Měníme poměrně hodně věcí a doufám, že se nám postupně daří i zlepšovat prostředí i pro vás a i tak postupně naplňovat dlouhodobou strategii. Prezident ale zdůraznil, že největším bohatstvím firmy jsou její zaměstnanci a úspěch závisí na nich. We can achieve result only with your strong support and with your strong work. Pokud chceme tohoto dosáhnout, tak se nám to podaří jedině s vaší pomocí a s vaší silnou podporou. Na výraz úcty k lidem, kteří svůj profesní život spojili s Aerem Vodochody, předali oba představitelé managementu ocenění několika vybraným z nich. Následoval kulturní program. No a také ukázky další akrobacie, tentokrát v podání modelů stíhaček z Aera. A co bylo pro všechny velkým překvapením, z programu u pódia se nakonec stal dost zajímavý happening. Ani program letových ukázek nebyl u konce. Došlo i na let demonstrátoru vyvíjeného letounu L-39NG s pilotem Vladimírem Kvardou. Ten ale potvrdil, že se ještě nedá s tímto pokusným strojem letat naplno. Nedá, protože zatím jdeme step by step.
Co se týče motoru, tak tam je to zatím v pořádku. Motor má dokonce povolený i vejvrtky. Nicméně ta konfigurace prostě není úplně dokonalá, takže se držíme zpátky. Co k zaměstnaneckým dnům dodat? Že Aero slibuje, že se příště polepší v kapacitě občerstvení a že naopak velmi potěšil zájem veřejnosti o prohlídky výrobních hal. Tady vevnitř jsme teď jenom přišli, takže ještě nevím, jak se vám to bude líbit. A já mám ultralight, takový tam taky, takže tu mám samozřejmě vztah. A akrobacie, co tady byla, úplně perfektní.